achieved with CryEngine. Indra se na nás přišel podívat. Zatím s Bohem. Poslal mě krčmář Ondřej. Prý máš práci pro ty, co to umí s lukem. Vážně? No ale to já nevím, jestli se ti dá věřit. Jak ti to mám dokázat? Tak mi pověz, proč by ses k nám vlastně chtěl přidat. Takhle. Miluju lov, ale urozený původ nemám. Tak co mám dělat? Aha. Je pravda, že poctivě se to dělat nedá. Musím si tě nejdřív prověřit, jestli seš vůbec co k čemu. Poslouchám. Pro začátek potřebuju vědět, že se vyznáš v lese a dokážeš vůbec něco skolit. Přines mi jelení paroží. Snadný.
Já. Jsem poctěnej, že se o mě zajímá takovej rytíř jako ty. Tady máš farmářský vak. Skvělý, díky. Ten bude vyvádět, až se to doví. Určitě nebude spát, než si opatří novej. Má totiž utkvělou představu, že na něj všude číhají vši a blechy. Vždycky hledám práci. Co máš? Když jsem tam sloužil, zabouk jsem se do jeho děvečky. Jenže ona má soukeníka. Ten jí dává šátky a košile. A já nemám šanci. Běž a ukradni jí ten šátek. K čemu ti bude její šátek? Někomu ho nastražím a pak řeknu soukeníkovi, jak si jeho milá váží jeho dárku. Je šíleně žárlivej a pukne vzteky. To od tebe není moc hezké. Ale co je mi potom? Jakou to pro tebe má cenu? Neboj. Odměna bude v groších. Bůh s tebou. Achieved with CryEngine.
Zdravím. Hledám Adama. Nevíš, kde je? Mladýho šenkýře? Buď u koní, nebo u šenku. Skoro, jako by si vůbec nemohl vybrat. Měj se. Něco bych docela snět. Dej Bůh zdraví. Ty jsi šel do Skalice sám, že? To chce odvahu. Já se... Trvalo mi dlouho, než jsem si tam troufnul. Tomu rozumím. Já se tam vrátil hned a málem umřel. Vím. Slyšel jsem. Proto jsem taky váhal. A jak to šlo? Stihl jsi všechno? Už nebylo koho... co udělat. Už to někdo všechno udělal. A ani toho lumpa zlodějskýho jsem nechytil. Zloděje? No, nějaký... chlapisko, umouněný. Vyrazil ze sklepa hned, jak jsem prošel. A s řinčením utek pryč. Já se tak lek, že mě ani nenapadlo za ním běžet. A sebral úplně všechno. I náš novej kotlík. Jak vypadal? Pořádně jsem ho neviděl. Byl takovej umouněný a měl pytel plnej věcí, protože ten náš kotlík měl na něm přivázaný. Úplně se blištěl. Špinavej chlap s velkým pytlem a kotlem. Samozřejmě se mohl umýt a pytel zahodit. Že by čert? To spíš uhlíř. No, a to by mohl být uhlíř. Vypadal trochu jako takovej divous. A kolem rovný jich je, ani to nemají daleko. A co tam u vás sebral? Když, já nevím. Táta vždycky říkal, ať o tom nemluvím. A čemu tím teď ublížíš? Někdo tam už byl a vybral to. Pravda. Táta tam schovával peníze a nějaký cennosti. Třeba ten zdobený křížek, co chtěl dát Blance jako věno. Jak ten křížek vypadal? Proč se ptáš? No, kdybych ho někde zahlíd. Cože? Ty ho chceš jít hledat? No, jak jsem říkal, jestli ho zahlídnu nebo o něm zaslechnu, uvidíme. To budeš zlatej. Nic mi nezůstalo. A když budu mít ten křížek, tak bych měl alespoň něco. Ten křížek byl stříbrný a měl malej červený kamínek uprostřed, jako srdce. A byl na rudý stužce. A řekl jsi o tom strážným? Řekl. Aleš se ptal, jak to dopadlo, a pak mě tam poslal. Co se stalo? Prej je to mrzí. Ale nemají nikoho, kdo by objížděl všechny stavení a hledal kotlík. Takže jestli nevím, kdo to byl, tak nemůžou vůbec nic dělat. Adame, poslouchej. Seš hodnej kluk a v hospodě ti to jde pěkně od ruky. Nechceš bejt hospodskej? Co? Já? A hospodskej? Mám krčmu v Přibyslavicích. Z pověření pana Diviše z toho zas děláme místo pro lidi. A to bez hospody a bez pořádného hostinského nejde. To bych moc rád, Jindro. Teď ještě nemůžu. Ale pokud budeš mít pořád zájem, přijď za mnou později. Měj se.
pivko. To jsem rád, že jsi nám našel cestu. Pámbu, pozdrav. Našel jsem Adama a poptal se ho na to. A dozvěděl ses něco užitečného? Tak nějak. Byl to špinavej chlap, co ukrad kotlík a stříbrnej křížek. No kotlík se mi nikdo prodat nesnažil. Měl ten křížek rudej kamínek a stužku. Jak to víš? Seš věštec nebo? Ale jde pak. Nedávno mi ho tu někdo nabízel, ale dost to smrdilo. Tak jsem mu řekl, že ho nechci. A ty nevíš, kdo to byl? No, jméno nevím. Akorát, že je to uhlíř. Ale je odrovný. A tady se ukáže jen občas. Jasně, naprostej cizinec sem jen tak přijde a nabídne ti kradený křížek. Hele, ty víš, kdo to byl? No, některý lidi ví, že je na mě spolech. Že dovedu zařídit věci. Jo, to řekl i Fricek. Ondřej, ten ví všechno a umí zařídit cokoliv. Takže určitě znáš jméno toho uhlíře. No, všecko ale nevím. Jenže Toncek je uhlíř a je odrovný. Ale kde přesně? Nikdy jsem tam nebyl. A ani jsem se ho neptal. Co na to řekl? Nic. Najed se napil a zaplatil stříbrem. A odešel. Jenom? Jo. Jestli mě proklel, tak to udělal v duchu. Jasně, jdu na to. Uctivě z... Prosím. Koukej, co tu bude to ňam. Yeah.
Dej Bůh zdraví, co by... Seš uhlíř, který mu říkají Toncek? Nejsem, proč tě to zajímá? Prý mi může něco sehnat, tak ho chci najít. Jestli chceš, tak ti klidně seženu koš uhlí, ale to je tak všecko. O uhlí mi opravdu nejde. Kde najdu Toncka? No, domek má tamhle nahoře v lese, ale chodí dělat sem dolů. Naschledanou. Buď zdrav. Ty seš uhlíř Toncek? To jsem. Co mi chceš? Prý máš pěkný křížek. Měl jsem. Ale co je ti potom? Jen se ptám. Co to meleš? Táhni se ujišťovat někam jinam. Bůh tě opatruji. Tak a teď ti dám do držky, ty svině zlodějská. Bůh tě opatruji. Úplně novej kotlík. Že by to byl ten ze Skalice? Přestaneš se vykrucovat, nebo ti mám přidat? Proč já? Ne, to stačí. Je to schovaný. Pod vyvráceným stromem, dál za chalupou. Klidně si to sežer a zmiz mi z očí, ty. Ty zlodějská bestie. Ty mě říkáš zloděj? Ty? Jo. Já nikomu neuškodil, když jsem se k tomu dostal. Hodně štěstí.
Já. Poslal mě krčmář Ondřej. Prý máš práci pro ty, co to... Jak? Pozdrav, pán Bůh. Víš, koho jsem našel? Špinavýho chlapa a u sebe měl kotlík. To ne. A jak si dopad? Něco jsem z něj vyrazil, ale většinu už prochlastal. Není to všechno, ale to nevadí. Jsem rád, že to takhle dopadlo. Co jsem dlužnej? Nic nechci. Sousedovi rád pomůžu. To si opravdu nemusel. Děkuju moc. Kdybys někdy něco potřeboval. Nezapomenu. Hodně štěstí. Adame, poslouchej. Jseš hodnej... Co? Mám krčmu v Přibyslavicích. Z pověření pak... Teda, Jindro, sám jsem chtěl vydělat peníz a stavět hospodu. Abych mohl pokračovat v rodinné tradici. Jako táta a Blanka. A ty teď přijdeš a nabídneš mi tohle. Já vím, právě proto jdu za tebou. Děkuju a postarám se, aby nám ta hospoda pořádně vynášela. Hodně štěstí. Yeah.
já. Přišel jsi mě snad vysvob... Mám něco... No dobře. Help!